Krásný maškarní připravila Městská knihovna v Chodově pro děti od 2 do 6 let. Já jsem se nechala obklopit těmito krásnými a nápaditými maskami a hned se dětí zeptám, jakou masku vlastně mají. Mickey Mouse kamíny, čarodějnice, doktorka Plyšáková, zvonilka. Co ty jsi za masku? Matoula panenča. Na políčku větelíčku, tam kde potok pramení, dobře je nám po tělíčku, zákonem jsme chráněni. Sosáčkama sosáme, bez přestání to samé, do pěti, musíme být u maminky do pěti. Kládu kamarádu a ty dojdi pro pití, světlu sedej marmeládu, ať nám na to posvítí. Křídílkama kmitáme, házíme a chytáme, do pěti, budem bydlet v divokrásném do pěti. Černou. Velejte černou i třeba na mamince a na tatínkovi. Velejte černou. Velejte černou.